Ahojte, ambiciozní podnikatelia a ambiciozní e-shopári. Vítajte pri ďalšej časti z nášho podcastu e-shop Toolkit, kde predstavujeme zaujímavých konzultantov, zaujímavé služby, ktoré by mali využívať práve ambiciozní e-shopári. No a teraz tu mám po svojej pravici Jakuba Stupku, co-founder Ecomailu. Vítaj v podcaste. Ahoj. Ja len doplním, že nachádzame sa u nášho klienta Exterio, ako môžete vidieť, takže už nie sme v kúpeľni, sme teraz pri záhradnom nábytku, takže potom odporúčam si pozrieť aj Exterio, možno niečo nakúpite. Poďme rovno na to. Ja tu mám úvodnú otázku, aby si teda predstavil, čo to vlastne ten Ecomail je, alebo čo je to vlastne za nástroj. Jednoduchá otázka. Ecomail je e-mailingová platforma, kterou můžou využít všichni, kteří chtějí nějakým způsobem komunikovat se svými zákazníky. OK, čiže vydevelopovali ste celkový nástroj na komunikáciu mailovú, kde si môžu nastavovať rôzne automatizácie, mailingy, templatey, ako chcú? Přesně tak, je to vlastně komplexní nástroj, který si náš klient může využívat sám. Vlastně my mu poskytujeme ten nástroj jako takový a on už si v něm může dělat potom, co chce. Primárně je to e-mailing, ale jsou tam i další komunikační kanály. Do popredia je stále sa dáva ten performance a všade sa sypú peniaze do Mety, hej, do Google, tak ale stále ten e-mail marketing má trochu navrch a dokáže vlastne premeniť tú investíciu asi za väčší obnos peňazí. Čo si ty o tom myslíš, že prečo je teda taký stále nejak výkonný? Je to tak, jak říkáš. Možná, že nikdy nemá úplně to výsostné postavení, řekněme, v rámci marketingu nebo marketingového mixu, ale potom, když se člověk podívá na ty čísla, tak prostě e-mailing pořád funguje velmi dobře. A jedna z těch hlavních výhod je, že se to dá vlastně každý měsíc krásně spočítat. Máš tam nějaké náklady a zároveň tam máš nějaké příjmy, nějaký obrat, který je generovaný díky e-mailingu. A keby si porovnal možno, že e-mailing funguje viacej pri chytaní tých zákazníkov nových a prvých nákupov, alebo práve pre tých opakovaných? Je to spíš jako retenční nástroj, no, že přesně tak, jak jsi předtím mluvil o Metě nebo nějakých PPCčkách, tak to je primárně jde o akvizici, noví klienti a to se ukazuje už dneska ve chvíli, kdy ten e-shop vidí, že už to není tak jednoduché získávat pořád nový a nový klienty, tak se přesně začíná zamýšlet nad tím, jestli by náhodou nedokázal líp vytěžit ty klienty, kteří už má, kteří už u něj třeba historicky nakoupili. A na to je přesně e-mailing ideální, že si nějakým způsobem buduju ten vztah s člověkem, který buď už u mě nakoupil, anebo se jenom prostě zapsal do newsletteru, protože ho to zajímalo. Rozumiem. Takže pokiaľ máte veľkú bázu klientov, tak e-mailing je perfektný na v úvodzovkách farmárčenie, ako sa tak hovorí, na tých existujúcich klientoch, takže to určite odporúčame. Poďme rovno na to, aké sú najväčšie chyby, to je taká klasika, takže najväčšie chyby 3 skús piknúť e-shopárov, čo robia pri e-mailingu. No největší chyba ze všech, co e-shopáři si myslím, že dělají, je, že nevyužívají automatizace. Že mají nějakou svoji databázi a jednou za čas, někdy častěji, někdy méně často pošlou newsletter, ale ty automatizace, které reagují na něco, co se stalo v tom nákupním cyklu, řekněme, třeba jako ta nejjednodušší automatizace může být nějaká velkom série, tak ty vlastně člověk nastaví jednou a oni potom už fungují vlastně pořád. Každý další měsíc mi budou přinášet další a další zisk nebo užitek. A spoustu našich klientů, e-shopařů to pořád nastavený takhle nemá, takže. Jasné, lebo keď sa potom niekto vo firme spolieha, že jasné, Jožko má posielať každý štvrtok prejde, Jožko si na to spomenie v piatok, potom si povie, že dobre, pošlem už ten budúci týždeň a už to jede, hej? Jo, to se samozřejmě děje. Dobre, to sú tie automatizácie. Aké sú možno ešte nejaké 1, 2 také pointy, ktoré fakt, že robia chybne pri e-mailingu? Někdy se taky stává, že si lidi myslí, že je potřeba komunikovat primárně, nebo komunikovat víc s lidma, kteří si třeba neotevřeli ten e-mail, jo, že pošlou kampaň, z toho si 30% lidí si to otevře a oni se snaží, si říkají, tak jak bych teď oslovil těch 70%, kteří si to neotevřeli. A vlastně s větší frekvencí posílají na ty lidi, kteří ty e-maily neotvírají. A to taky není úplně správně, protože oni to většinou neotevřeli ne z toho důvodu, že by jako ten e-mail neviděli, ale z toho důvodu, že je to nezajímá. Takže je mnohem efektivnější se zaměřit spíš na těch 30%, kteří to otevřeli a s nimi třeba nějakým způsobem jako víc a intenzivněji komunikovat, než se snažit
o těch 70%, kterých sice je víc, ale je to ta část databáze, která vlastně není tak cenná a není tak přínosná. OK, čiže ten fokus viacej smerovať práve na tých, ktorí chcú komunikovať a chcú nejakým spôsobom interagovať a reagovať s tým newsletterom. Tak, když už segmentuju podle nějakého engagementu nebo podle nějaké aktivity, tak se více zaměřit na tu část, která tu aktivitu má vyšší. A potom na tú menšinu, alebo teda na tú väčšinu asi teda, ktorá vôbec nereaguje, tak práve skúšať zase iné spôsoby, iné techniky to, akým spôsobom... Tam třeba potom může o nějakou reaktivaci, kdy ve chvíli, kdy posílám reaktivační kampaň, tak ta nemusí chodit tak často a měla by tam být nějaká dobrá, zajímavá ponuka, která ty lidi přesvědčí, aby teda změnili svůj názor. Rozumiem. Dôvod, prečo sa zapojiť do tej komunikácie. Jasne tak. Teraz, keď sa dostaneme k takej časti, že sú e-shopy, ktoré ten e-mailing teda stále ešte nepoužívajú, nevedia s ním nejako pracovať, lebo majú to, že buď to niekto vo firme raz za čas niečo poslal, ale nemá kto to robiť a nemá kto na to čas, tak možno čo by si povedal nejaké kroky k tomu, ako ten e-mailing rozbehnúť vo firme, že čím by mali začať tí e-shopári? Je to úplně jednoduchý. Stačí prostě si získat tu databázi a nahrát ji do nástroje, ideálně do e-mailu a vytvořit si šablonu. To už dneska jsou všechno věci, které třeba u nás jsou fakt jako jednoduchý ve smyslu, že si to v podstatě nakliká ten člověk sám, i když nemá úplně zkušenosti s e-mail marketingem. My tam máme i spoustu nápověd a návodů, videonávodů, kde se ten člověk vlastně za pár desítek minut naučí, jak s tím základním způsobem pracovat. Takže si potřebuje vytvořit tu šablonu, kterou chce poslat, nahrát si tam tu databázi a pak vlastně jenom pošle první svůj newsletter. To je ten úplně základní krok, který fakt trvá desítky minut a člověk může začít vlastně první den hned. A keď sa dostaneme teraz k tej databáze, lebo možno aj nejakú databázu klientov majú, možno nemajú úplne ich súhlasy s posielaním nejakého newslettera alebo podobne, ako by sa možno v tomto mal ten klient zorientovať? Ako tú databázu jednak naplniť e-mailovými adresami, prípadne, ak ich aj má a nemá tie súhlasy, ako rozbehne takúto kampaň? Ta nejcennější a zároveň vlastně i po právní stránce nejjednodušší část databáze jsou ty zákazníci, kteří už historicky nakoupili. Na ty můžu posílat další newslettery a zároveň tam je i největší pravděpodobnost, že oni se nějakým způsobem zapojí, protože už u mě nakoupili, znají mě a vlastně bude se mi s nimi vždycky líp komunikovat, než třeba s tou částí, kteří se nějakým způsobem zapsali do newsletteru, nebo třeba byli v nějaké soutěži, kterou jsem pořádal, nebo něco podobného. Takže nejlepší je komunikovat a primárně se zaměřit na ty zákazníky, kteří už u mě nakoupili. A tam je to fakt jednoduchý začít tou základní kampaní a pak v ideálním případě si napojit ty data o nákupech přímo do toho e-mailového nástroje. My třeba máme napojení na všechny větší základní e-shopové platformy, takže pak ty data se dostanou do e-mailingového nástroje v reálném čase a já už na nich právě můžu začít stavět nějaké automatizace. Teraz sa dostávame k tým automatizáciám. Čiže dajme tomu, že e-shopári tam už dostali svoje kontakty a majú nejakú bázu, vymyslím si, majú 100 000 kontaktov. No a teraz by chceli rozbehnúť nejaké automatizácie, takže možno povedz nejaké také, ktoré sú najpoužívanejšie alebo najobľúbenejšie z toho pohľadu, že najviac konvertujú. Ten základ vždycky je dobrý začít velkou sérií. To znamená komunikovat buď to po tom, co zákazník nakoupil, anebo po tom, co se mi zapsal nebo vstoupil do nějakého newsletteru jako takového. Protože to je doba, kdy se mu můžu nějakým způsobem představit, můžu mu říct víc informací o tom, jakým způsobem to zboží balím, kde máme sklady, co všechno ještě prodáváme, můžu mu tam zkusit nabídnout potom nějaký cross-sell. Vlastně je tam spoustu možností. U každého e-shopu je to trošku něco jiného, protože samozřejmě ve chvíli, kdy prodávám fashion, tak to bude asi trochu jiný, než ve chvíli, kdy prodávám slunečníky, ale ten princip je vlastně pořád stejný. To je teda v úvode, keď sa ten vzťah takto nejakýmto spôsobom buduje. Keď už ten vzťah je teda rozbehnutý, tak čo sa dá ešte automatizovať pri tých mailov? Opuštěný košík určitě, který je založený vlastně na tom, že zase pomocí dat vidíme, že ten člověk byl na stránkách a něco si hodil do košíku, ale už to nezaplatil. Tak pak je velmi dobré v rámci hodin se tomu klientovi nějakým způsobem připomenout. Tam ve chvíli, kdy my už vlastně dneska
máme i CDP platformu nebo CDP tarif, který umí velmi dobře pracovat s těmi daty, takže jsme třeba schopni do toho opuštěného košíku dostat i ten konkrétní produkt, který on měl v tom košíku. Je potom otázka, jak moc to chci tomu klientovi vlastně takhle tímhletím kusem podbízet, protože někdy se může stát, že už je to tomu klientovi vlastně nepříjemný, že o něm vím strašně moc informací, takže to už je potom zase na každém klientovi, aby si, nebo na každém e-shopu, aby si jako sám vybral tu svoji cestu, jak to bude fungovat nejlíp, a tam je třeba už důležitý ten specialista, marketingový specialista, protože ten by měl znát toho svého zákazníka a vědět, jak s ním nejlíp komunikovat. Takže opuštěný košík určitě je další varianta. No a potom důležitá automatizace je i nějaká reaktivace, když vidím, že ten klient, když ho jako lehce ztrácím, řekněme, že třeba u mě udělal pár nákupů a pak najednou se odmlčel a neotvírá e-maily a vlastně my tam máme RFM analýzu a pomocí té RFM analýzy přesně nám vypadne i segment lidí, kteří už nejsou tak aktivní a který potřebujeme nějakým způsobem reaktivovat, tak tam pak je prostor pro reaktivační kampaň, kdy bychom přesně měli poslat nějaký už jako zajímavější nabídku, abych toho klienta získal zpátky. Tak tu máme hneď 3 krásne automatizácie, ktoré môžu e-shopári hneď začať používať, ktoré môžu byť také, by som povedal, že kladivo na väčšinu klientov, ktoré existujú. Ten základ je vlastně relativně jednoduchý, ale každý by si ho měl trošku přizpůsobit sobě podle toho, co prodává a hlavně podle toho, kdo je jeho klient. Ja tiež som akože niekedy vysvetľoval tie zabudnuté košiky, že nech si to len človek predstaví, že e-shop funguje, teraz predstavme si Kaufland, vymyslím si, a všetky košiky, ktoré si ľudia naplnia a nechávajú ich pred tými pokladňami. A takýmito aktivitami si môžem tie košíky takto pekne vyťahovať a robiť aktivity preto, aby sa mi ten košík dostal cez tú pokladňu a aby prešiel a spravil nákup. Takže také low hanging fruit. Ten opuštěný košík je přesný příklad toho, kdy prostě ten člověk tam byl, my víme přesně, co ho zaujalo a teď vlastně je jenom naše práce ho přesvědčit nebo se mu připomenout, aby ten nákup dokončil. A keď sa dostaneme teraz tak do tej hlbšej úrovne, teraz e-shopár už má množstvo kontaktov, rozosiela e-maily, má nejaké prvé automatizácie, no a chcel by sa pustiť do segmentácie alebo do personalizácie, ktorú by chcel používať v tomto mailingu, tak aké má možnosti? No tak ta personalizace přesně je super a určitě jako bych ji doporučil, protože čím ta komunikace bude osobnější, tak tím bude líp fungovat. My dokážeme už dneska propsat jméno, příjmení, oslovení toho člověka. Velmi dobrý příklad je třeba ve chvíli, kdy znám nějaký jeho věrnostní program, mám tam nějaké body, tak mu napíšu ten přesný počet bodů, který má, abych ho motivoval k tomu je využít. Vlastně veškeré informace, které o tom zákazníkovi vím, tak já jsem schopný dostat do toho e-mailu. A čím víc jich tam dostanu, tak tím ta komunikace se bude zdát osobnější a bude účinnější. A vie si e-shopár potom nakonfigurovať aj takú vec, že posielať možno podobné alebo alternatívne produkty alebo nejaké doplnkové produkty k tým, ktoré už nakupoval? Ano. Vlastně součástí toho našeho CDP tarifu teďko nově je i produktová analýza, kdy my přesně jsme schopní vyhodnotit nějaké jako bestsellery a nějaké závislosti, které tam jsou v rámci nějakého cross-sellu třeba. Takže potom i jsme schopní vlastně každému uživateli poslat unikátní produkty podle jeho historie vlastně, aby tam byla co nejvyšší pravděpodobnost, že ho to zaujme. Rozumiem. Aby nedostával zbytočný nejaký balast, aby nedostával niečo, čo ho nezaujíma a zvyšujeme tým pravděpodobnost tej interakcie. Takový ten nejběžnější příklad může být ve chvíli, kdy prodávám žrádlo pro zvířata, tak velmi jednoduše zjistím, jestli ten člověk má kočku nebo psa a podle toho mu nabízím kočičí žrádlo nebo psí žrádlo. Alebo ono aj pri e-shopoch, ktoré predávajú zase detské oblečenie. Čiže v určitom momente sa dá zasegmentovať, kedy sa asi narodilo dieťa a od tohoto momentu potom vyčíslovať, ako ďalej posielať. Tam je hezky vidět právě ten rozdíl mezi každým e-shopem, protože i když by se zdálo, že tyhle dva příklady jsou vlastně podobný, protože oba dva dokážou velmi dobře segmentovat ty svý zákazníky podle toho, co asi budou kupovat, tak zrovna u toho dětského zboží je to o tom, že ten klient se vlastně kontinuálně posouvá z jedné kategorie do druhé a musím s tím pracovat trošku jinak, ale je to jenom o práci s daty. No a teraz
e-mailing beží, všetko funguje, všetko je paráda a teraz by sme to chceli nejakým spôsobom vyhodnocovať. Nejaké KPIčka alebo ako vlastne môže e-shopár zistiť, že ten e-mail marketing pre ňo funguje alebo kde má možno nejaké slabé miesta. Tak vyhodnotit se to dá velmi jednoduše, protože ve chvíli, kdy to máte datově správně nastavené, tak vlastně vidíš celkový obrat, který ti plyne z každé té kampaně e-mailingové, ale myslím si, že tady je důležité říct, že e-mailing je dlouhodobá disciplína. To znamená, já se snažím primárně s tou databází pracovat dlouhodobě. Jo, já bych mohl poslat za ten měsíc 30 kampaní a z největší pravděpodobností bych ten měsíc maximalizoval ten výnos z e-mailingu jako takového, protože prostě čím víc kampaní pošleš, tím víc lidí si něco koupí. Ale kdybych to udělal, tak ten druhý měsíc už mi to spadne, i když pošlu znovu 30 kampaní. A dost pravděpodobně po 6 měsících bych tu databázi si úplně zničil, protože ty lidi by to začali ignorovat, protože by prostě nechtěli dostávat každý den jeden e-mail. Takže spíš jde o to opravdu s tou databází pracovat dlouhodobě, nedávat si tam nějaké přehnané cíle, ale spíš fakt se snažit budovat to postupně a snažit se tu databázi zvětšovat, to znamená získávat nový kontakty, ať už to jsou noví zákazníci, anebo pomocí nějakých soutěží, nebo na stránkách třeba se snažit za nějakou dopravu zdarma nebo poukaz na 100 korun na první nákup nebo něco podobného získávat kontakty, abych mohl komunikovat s co nejširším publikem a ty potom nějak jako kontinuálně vlastně s nima navazovat ten vztah. Není to o tom, že se snažím rychle z něj dostat první objednávku. E-mailing je primárně retenční nástroj, takže my často o tom mluvíme jako, že ten primární cíl je získat tu druhou objednávku. Rozumiem. Druhú a každú ďalšiu. Ano. Druhou je samozřejmě zjednodušení, ale spoustu e-shopařů nad tím takhle přemýšlí, nebo by podle mě mělo přemýšlet, že když už má teda, ať si každý e-shopař zkusí podívat na svoji databázi klientů a uvidí, kolik procent těch jeho zákazníků u něj nakoupilo jenom jednou a kolik víckrát. A myslím si, že u spousty e-shopů to bude jako fakt malý číslo. Tak teď já říkám, e-mailing je dobrý pro ty zákazníky, kteří nakoupili pouze jednou a já se je snažím teď z nich dostat tu druhou objednávku. To je můj primární cíl. Rozumiem. A teraz možno si kladie e-shopár otázku, že ja už tie maily posielam, ale mám nejaký open rate, ktorý si on myslí, že je veľmi zlý, tak asi aký je ten priemerný open rate? No a to je hrozně triky otázka tohle, protože je to strašně variabilní podle toho, co prodáváš, s čím máš e-shop. B2B, B2C, strašně velký rozdíl taky, takže kdybych měl říct nějaký jako úplný průměr, tak je to někde kolem 20%, je open rate, to je průměr. Ale dovedu si představit, že v nějakých segmentech, když budeš mít open rate 15%, tak to vlastně bude relativně dobré. A na druhou stranu si dovedu představit, že v nějakých B2B segmentech, ve chvíli, kdy se dostaneš na 30%, tak to pořád bude nic moc a vlastně chceš na tom víc pracovat, protože chceš, ať se dostaneš třeba na 50%, protože třeba my jsme dobrý příklad B2B e-shopu, nástroje, to je jedno, prostě máme jako B2B zákazníky a my se třeba snažíme dostat až někam ke 40, mezi 40 a 50% se pohybujeme ve chvíli, kdy komunikujeme a my se snažíme hodně komunikovat s našimi zákazníkama, tak se chceme dostat opravdu na takhle vysoké číslo, snažíme se posílat ty newslettery zajímavý, aby tam byly informace, které ty naši klienti nějakým způsobem je obohatějí a samozřejmě se snažíme díky tomu i prodávat, ale ten primární fokus by měl být na to, že pokud už chci komunikovat s klientama, tak musím mít nějaký téma, musím mít nějakou informaci, kterou jim předám, která je pro ně hodnotná. Jasné. Ve chvíli, kdy jim budu pořád jenom dokola nabízet produkty, tak jako jasně, je to nějaká informace, ale je to za mě slabý. Je lepší se zaměřit trošku na něco hlubšího. Tak e-shopári, nefokusujte sa na priemery, lebo ono to je vlastne ako priemerná mzda, ktorá neexistuje. Tak, nikto nechce mít průměrnou mzdu. Áno, presne. Teraz sa presunieme k nejakému budovaniu databázy. Pokiaľ si e-shopár myslí, že má tých kontaktov nejak máličko alebo ešte objednávok málo, existujú nejaké tvoje efektívne tipy, vďaka ktorým vie si tú bázu vybudovať rýchlejšie a efektívnejšie? Asi neexistují nějaké vyložené zkratky, ale existují nějaké principy, na základě kterých, když se budu držet, tak budu mít tu databázi co nejzdravější a i třeba větší tím, že tam získám víc těch kontaktů třeba ze stránek, protože jim tam nabízím nějaký adekvátní dárek. Velmi často to bývá přesně nějaká sleva na první nákup.
Ale zase, tady to je strašně variabilní. Jo. Různé e-shopy pracují s různou marží a můžou si dovolit různé ponuky, které toho člověka vlastně navážou a přinutí ho, aby mi dal ten svůj e-mailový kontakt. Takže já to nechci nějak jako paušalizovat, ale obecně se dá říct, že čím víc budu s tím pracovat a čím víc si s tím jako vlastně vyhraju, tak tím rychleji mi ta databáze poroste a tím bude zdravější a bude tam větší engagement mezi těma mýma posluchačema, řekněme, a navážu s nima lepší vztah a díky tomu tam budou větší konverzní poměry a dokážu tu databázi líp vytěžit. Jasné. Takže myslím, že primárně by se neměl e-shop koukat na to, že chce mít co nejvíc kontaktů, ale že s nima chce mít co nejlepší vztah a chce, aby tam byl ten engagement co nejvyšší. Teraz, keď prejdeme do témy AI, tak AI na nás vyskakuje z každej strany, z každého jedného miesta a všetko už je pomaly AI. Jo, na mě taky. Tak ako to má práve e-commerce, alebo ako ty vidíš budúcnosť tohoto e-mail marketingu aj v súvislosti s AI? My se snažíme AI do e-comailu začlenit postupně po nějakých jako menších částech, ale vždycky po částech, které jako fungují. Už teď v tuhle chvíli prostě víme, že to je přínos pro našeho zákazníka. Takže takový dobrý příklad je, že tam třeba máme generátor předmětů. Že když mám každé 3-4 dny vytvořit nový newsletter a po každé k němu vymyslet nějaký chytlavý, zajímavý předmět, tak je to někdy jako docela náročný. A tady může pomoct AI, protože AI pracuje velmi dobře s textem a ve chvíli, kdy vidí celý ten newsletter, který už je vytvořený, tak máš můj čudlík a ono mi tam navrhne nějaké varianty. A já neříkám, že musím si hned vybrat tu variantu, kterou mi to tam dalo, ale je to nějaký základ, s kterým já můžu dál pracovat, můžu to nějak rozvinout a třeba mě to navede na nějakou lepší variantu. Prostě je to nějaký základ, který jako už tam je a pomůže to. Druhá varianta je třeba, že spoustu lidí si dává nebo přetahuje vlastně produkty do toho newsletteru a ty produkty mají často nějaké popisky a ten popisek může být dlouhý a nehodí se úplně do newsletteru, tak zase jednoduché tlačítko na zkrátit text a on mi z těch 2 odstavců udělá 1-2 věty klidně a ušetří to spoustu času. Ta kvalita už je dostatečná, abych se nebál to tam použít. Samozřejmě vždycky to vidím, jak to vypadá, takže pokud tam se mi něco nelíbí, tak to můžu přestylovat, ale ušetří to spoustu času prostě. Tak to jsou takové jako příklady, my tam těch věcí máme víc, ale snažíme se na to jít takhle postupně a bereme AI, že je jako vlastně tvůj pomocník. Ty seš pořád ten marketér, který zná svého klienta a který ví, co má dělat a AI je tady jenom tvůj pomocník, který ti dokáže spoustu tyhletý manuální, jednodušší práce, řekněme, udělá za tebe, někdy dokonce ji udělá líp, protože s tím textem umí pracovat fakt dobře. To jsme si všichni vyzkoušeli, když jsme do CVčka psali nějaké motivační dopisy anglicky, že jo? Ale umí prostě s tím textem dobře pracovat a ušetří mi to nějaký čas. Já se můžu potom věnovat ty strategičtější práci, který tam je vždycky dost, jo. Dostávame sa ku záveru, ja tu mám ešte pripravené také 2 otázky. Jedna, čo by si ty odporúčil e-shopárom, ktorí sa zameriavajú na to, že stále nejak ten e-mail marketing odsúvajú ďalej, povedia si, že a neskôr, a nemám čas. Čo by si im povedal? Tady je úplně super příklad a to jsou ty automatizace. Protože když ten e-shopař dneska si vytvoří tu automatizaci, tak ona mu zítra vydělá nějaké peníze, pozítří a už vlastně každý další den mu vydělá nějaké, možná malé, ale nějaké peníze. Ale když s tím začínáš za měsíc, tak vlastně o tyhle ty peníze za celý ten měsíc přijde. Čím později s tím začne, tím méně peněz mu to vydělá. A jde o pár hodin, které tomu věnuje dneska a už se tomu vlastně nemusí dál nějak jako věnovat. Samozřejmě ideální je, když se tomu bude věnovat i dál, ale i kdyby se tomu věnoval teď, dneska pár hodin a pak už nikdy dál, tak tam ta jedna automatizace pořád bude a něco mu to přinese. Možná to nebude úplně jako největší jeho příjem, ale něco tam rozhodně bude. Takže tohle je za mě jasný argument, proč to neodsouvat a proč s tím začít hned. Čiže dá sa zjednodušene povedať, že čím dlhšie odkladáte e-mail marketing a riešenie vlastne e-mailovej komunikácii s vašimi klientmi, tak prichádzate každý deň o peniaze. Přesně tak, to by byl ten clickbait tohle. Hej, presne tak. No a poslednú otázku, ktorú mám takto pripravenú, tak keď niekto teraz dopozeral a už sa teda aj presvedčil o tom, že sakra, každý deň prichádzam o peniaze, idem do toho, aké prvé kroky má spraviť, kde má kliknúť, napísať, zaregistrovať, čo má spraviť? Jednoduchý. E-commerce funguje tak, že my vlastně poskytujeme ten nástroj,
a náš klient si tam vlastně všechno je schopný obsloužit sám. To znamená, stačí se zaregistrovat, nahrát si tam kontakty, vytvořit si první šablonu a poslat. Všechno se to dá udělat během pár hodin v podstatě, takže bych řekl, že my se to snažíme udělat co nejjednodušší to jde. Pokud s tím bude mít e-shopař nějaký problém a něčemu nebude rozumět, může nám zavolat nebo napsat, máme tam chat přímo v aplikaci, takže těch možností je spoustu a zatím se nám nestalo, že by to někdo nedokázal sám obsloužit. A ja zase odporúčam firma, ktorá je na Slovensku alebo v Čechách, poskytuje support, ktorý je v našom jazyku. Máte sa komu dovolať, máte sa komu dopísať a nie je to možno ako u iných nejakých platform zahraničných, kde sa jednoducho vám odpíše v konečnom dôsledku možno už aj ten AI bot. Ano, my tam samozřejmě máme taky, jako to zase nechci, vlastně není to něco, co bychom se styděli, v rámci supportu tam máme i chatbota, ale přistupujeme k tomu tak, že support je za nás součástí toho produktu, přesně jak jsi to říkal, prostě to bereme jako tu lokální výhodu a chceme, ať naši klienti nám můžou kdykoliv napsat a mají tam vlastně možnost si vybrat, jestli chtějí mluvit s člověkem anebo s tím chatbotem. Zajímavé je, že právě někdy se stává, že si vyberou toho chatbota, protože ten jim odepíše hned. Oni mají tu odpověď okamžitě. A ve chvíli, kdy to je nějaká vlastně relativně jednodušší otázka, tak ten chatbot to dokáže si vytáhnout z nápovědy a vlastně velmi rychle jim na to odpoví. Může pokračovat v práci ďalej. Dneska už to vlastně takhle funguje. Jo? Lidi nechtějí jít do nápovědy a tam si něco hledat v článku, ale radši napíšou buď do chatu GPT nebo v tomhle případě do naší nápovědy, do chatbotovi a ten jim to rovnou vytáhne z té nápovědy a oni to vidějí vlastně hned. Ve chvíli, kdy mají pocit, že potřebují poradit s nějakou segmentací, něco, co je konkrétně v jejich účtu, tak si radši vyberou, že napíšou našemu supportákovi, který prostě se v tom vyzná, podívá se přímo do toho jeho účtu a pomůže mu s tím. Super, ja ďakujem veľmi pekne za tieto cenné informácie, tak myslím si, že už každý, kto toto pozerá, tak buď e-mailing už buď rieši a ak ho nerieši, tak ho začne riešiť, lebo každý deň prichádza o tie peniaze, ako sme sa rozprávali. Takže ja som tu mal hostia v eShop Toolkite Jakub Stupka, co-founder Ecomailu, takže ďakujem ešte raz, že si prijal pozvanie. Díky moc. A vidíme sa pri ďalšom podcaste a uvidíme, či budeme opäť v Exteriu alebo u iného klienta. Takže tešíme sa na vás na budúce. Majte sa. Ahoj.